A já jsem Matěj, dneska se usimíku, dneska tady máme výjimečně šmoulinku, začínáme tady v její práci, protože jsem začala hrát a šla jsem do práce, takže jsem v tom pokračovala, udělala jsem si hezký úkoly a za chvilku jdeme domů. Jinak dnes bych chtěla samozřejmě se šmoulinkou chodit samozřejmě zase do práce a zároveň bychom se mohli pokusit o druhé dítě. Ale to až se vrátíme domů, takže to nechám urychlit a až se vrátíme, tak budeme pokračovat. Zatím kráva, ta rostlina, myslím, mi ještě nevyrostla, což, byla jsem povýšená, super. Kráva mi ještě nevyrostla, takže doufám, že to bude v blízké době, protože už je to nějaký pátek, co jsme jí zasadili, ale bohužel musíme čekat. Můžete všimnout z toho, ale takový malý pivo to je. Bohužel, no. Jinak. Ježišmarad, syn se vůbec o sebe nestará, no to je hrůza. A ne, je v cajku. Se šmoulinkou bychom se mohli taky najít, že jo? Jasný. A se šmoulou? Ne, nebych se koupat, teďka tam jde syn. Boha. Hrozný. Tak se nám vykoupat sem. A taky se najíst. Asi až se najíme, nemůžeš se stavit. Až se najíme, tak se pokusíme o druhý mimčo, takže teďka ani nevím, která z těch vlastně byla těhotná, myslím, že ta naše šmoulinka. Myslím si. Tak se pokusíme, snad nám to hned vyjde na poprvé. Ok, šmoulinka se nám jestli napapala a jdeme se pokusit o mimčo. Asi ten necháme klasika na postel, mohli bychom se si vyzkoušet i observatoř, ale to je takové zdlouhavé, tady byl že blízko. Tak uvidíme, jinak si nám šel už chrápat, co by si měl dělat úkoly, no, ale nevadí. Jinak potvrdili jste mi to, že neumím vůbec hrát na klavír, co se mi dost líbilo. Protože to fakt pravda. Aha, já mám Lenku úplně skoro vyspalou. No a nevadí, tak s ní budeme chvilku pracovat vlastně. Na její kariéře, který se vůbec jakoby nevěnujeme. Dáme sdílet obrázek, ale bude to takový jakože nic moc. A nevadí, kolik jich vůbec máme, ani nevím, nevadí. Máme 426 fanoušků, což je, myslím si, že je fajn, že takhle, jakoby, už se blížíme k 500, což není vůbec špatný. Děláte reklamu malému produktu, třeba to vyjde, nebo ne, většinou to nevychází. Jasně, získali jste 20 fanoušků, což je jako dobrý. A jo, já jsem ještě neudělala tu reklamu, což je asi trošku blbý. Uvidíme. Asi, že jsme udělali tu reklamu, ještě jednou bychom aktualizovali svůj profil a šli bychom spát. Aby jsme taky ráno s ní vstali, že? Malá reklama, ale i tak ztrácíte celkem dost fanoušků, nevadí vůbec. Tak jsme trošku klesli, ale to nevadí, to napravíme zase v příštím díle. Teďka už s ní půjdeme hezky chrápat, co syn? Dobrý, žádný příšery ho nenutí atomický osvětlení u všech světel. No, nemám ráda, když je rozsvícené světlo a musím spát. Jezus, ty jsou tak roztomilý tyhle ty psy. Chtěla jsem říct teďka, že počkáme na ráno, ale ne. Tak, budeme dělat snídaní, když teda už nám vstala. Je 6 hodin krásných, hned podáme. Dát se snídaní, ne, podávat snídaní, chcete s vajíčkama, super, syn mám taky vstal, což teoreticky bychom mohli začít dělat ten domácí úkol, že jo, když to nestihl večer, hrozný, lidi dělejte si úkoly včas, věřte tomu, nedělejte to nikdy večer, není to dobrý. Šmoulinka co? Jasný, ta nám taky už se teďka vzbudí. Udělat se těhotenský test a uvidíme teda, jestli jsme teda těhotný nebo ne. Třeba možná jo. Jízda 2, super, jsme těhotný. Jo, ona jí to jde hned říct. Tak jí to hezky řekni. No super, krásná. No, teďka mi vypadlo slovo, víte co myslím. Na záchod, vykoupem se a dělat jídlo. A co ty zase děláš? Ty už tady vaříš. Pokračovat. Bože, tohle nemám ráda, jak vždycky přestanu a jdu dělat něco jiného.
Hrozný. O, náš syn už jde do školy. No nevadí, domácí úkol sice nestihl, ale nevadí, máme aspoň nějakou velkou část. Je teda hrozný, jak je ta bouřka. Tak jsem to otočila. O, udeřil nám sem i blesk. Kravka furt je malá. Nevadí. A, no jasně, vyválej se v tom. Větřít. Boha. A nemám ráda lidi bouřky, fakt nemám. Vyrazit společně. Doufám, že už tentokrát vytvoříme ten portál. My jsme si ho mohli ukázat už v tomhletom díle. Budu v to doufat a když tak, když ho nebude mít na úkoly, tak ho vytvoříme sami. 10 minut pracovat na raketě. To sakra, že jsem s ní začala pracovat. No nevadí, začneme pokračovat, protože tady mám pak sérum, zubnátor a potřebuju mrkev. Mám u sebe mrkev? Mám jednu. Tak si ji taky sklonujem. Vlastně dvakrát jich sklonujem, protože ji chci mít pak i u sebe. Klonovat předmět, super. Budeme chvilku pracovat. To má za chvilku, super. Hned to dobrou, sakra, ono se to pokazilo. Proč zrovna mrkev mi prostě to nechtějí udělat. Tak ještě jednou. Já chci mrkev. Super, jedna mrkev. A ještě jednou jsem měla do zásoby. Aspoň vidíte, že se to dá i pokazit, což je úplně na houby. Možná ten počítač, teda ten klonovací přístroj trošku zavařím, prosím. No, super. Máme krásné dvě mrkve plus jednu. Mesky do toho a uděláme si teda ten zhubnátor, což je strašně hustej prostě lektvar, že fakt jako zhubnete prostě. Sice teďka si nepamatuju, jestli to je natrvalo nebo jenom na chvíli, myslím, že natrvalo. Ale to bych fakt kecala. Nebo jenom na chvíli, no nevím. Podařilo se šmoulince udělat zubnátor a už ho jenom potřebujeme otestovat. Vypít serum, růžový parfém. Jo, to jsme taky dělali. Počkejte, až ho najdu. Zubnátor? Ne. Já chci růžový parfém. Nebo, ne, my jsme ho nedělali. No to nevadí, zatím budeme kutit s počítačem. A protože já ještě nemám růže, který mi vlastně tady ještě nevyrostly, což je trošku blbý. Ale tak nevadí. A pak máme si pokecat s touhletou ženskou. Probírat klepy, jasný. Tak budeme probírat klepy. A jednoduše budeme pomlouvat pracovníky. Sakra, kde to je? Ne. Probírat klepy. Tady. Super, jdem kutit. Pak já se kouknu rovnou tady. Probírat nalézt zařízení. A ještě to tady nemám, je to poslední, škoda. Vzorek rostliny, tak já si musím vzít nějaký vzorek. Sebrat vzorek pro mikroskop a pak budem tady... Pak budem prostě tady, chápete mě, budem na něj koukat. No, hezky pokecí si. Super. Vypít nebo dodat netestované sérum. To těch je. Kontaktovat mimozemšťany. Budeme kontaktovat mimozemšťany. Kontaktovat mimozemšťany. Klonujte předmět. Tak budeme klonovat zase mrkev, no. Máš hlad? Ty jsi nedajedla doma? Budeš o hladu. Ups. Jestli je to špatný. Ta mrkev je nějaká špatná. Tak mrkev už klonovat nebudem. Budem klonovat nějaký sérum. Zubnátor, že jo. Kdyby jsme byli tlustý, tak si ho vezmu. Krása, vyklonovali jsme ho, rovnou si ho vezmu. Analyzovat krystal, to těch mám, to je hrozný. Broskvín, ty mám dvakrát, tak vezmem broskvín. No super, analyzovat kytku, ovoce nebo květinu. Analyzovat flóru, mám jich celkem dost, takže dáme houbu, ne. Co mám vícekrát? Chantal. Chantal. A už jsme zase hezky doma a stále nám prší, trochu mě to štve, takže si možná asi vezmu stroj na počasí, takže mi dejte chvilku, než ho najdu a pak vám ho ukážu. Tak jo lidi, už jsem si pořídila teda stroj na počasí, když tak najdete to, tady když nahoře napíšete počasí, tak vám to najde zařízení k ovládání počasí doktora Června. Doktor Červn, ok. A zvěstavací chladno, dešť, horko, jasné nebe. Dáme jasné nebe, protože fakt ten dešť mě už úplně irituje. A možná bych to mohla udělat tou šmoulinkou.
Jasné nebe. Doufám, že mi tam nebudou lítat. Doufám, že se to povede. A nebo taky ne. Stále prší, no uvidíme. No, jednou to vám řeknu, historku. Jsem z dvojce, tak tam bylo něco podobného, úplně prostě podobný přístroj. A jednou se ze mě dělala ségra, že... Já už mám jasné nebe. Jo, teďka se nám to přemění. Že dělala se srandu, že tam padají ohnivý koule. V tu chvíli začaly padat ohnivý koule a bylo to zázrak, protože ségra se dělala srandu. Prostě se ze mě utahovala a ona to fakt byla pravda, fakt tam padaly. Jo, a tady to jde taky, takže neskoušejte to. Můžu vám umírat simíci. Jinak já asi budu teďka papat, uklidím tady, protože tady bordel zase opěčím. Jak no, chápete mě, furt tady prostě bordel. Jo, Syny je tady nahoře, tak běž na záchod, pak tě vykoupíme, uděláš si konečně domácí úkol. Hrozný, jak na ní nemám vůbec čas. Ale to se jednou podá. Aha, on tady. Jo, on má tady. To se jednou podá. S touhletou bychom mohli trošku aktualizovat zase svůj profil. A možná i sdílet obrázek, sice je nesvá, ale nevadí. Co tahleta? Jo, jde se vyspat, kravka nám ještě nevyrostla. Čučte tady na to. Oh, gaga, co to je? To nám tady udělal ten. Zavolat, zkusíme jim zavolat. Čeká, to mě zajímá, to se mi ještě nestalo. Hezky se s těma pokecej, třeba mi něco řeknou. Nemůžu šlechtit ještě něco? Ne. Už mi něco řekli. Gaga, to tvořím. Přičem zběhy rovný dílem složer. No dobrá, tak teďka už jdem ještě tohle vytřít a jdem spát, protože je zase opět unavená, že? Jak nečekané. Syn nám už doma si úkol dodělá a tím pádem budeme chrápat taky. Zrovna Spacek to probudil, ale trošku se s ním pohrajem, protože je nějaký smutný. Nevadí. Kam jako zdrhá, že se s tebou chci hrát a on mi zdrhá? Co to je jako? Ha, bože. No nevadí, stejně teda ty mě už budou zase vstávat. Vypadá to, že možná stihneme ještě jeden den v práci, teda pokud jdu do práce, myslím si, že jo. Ale v příštím díle, určitě si myslím, že budete pro, aby jsme to udělali, necháme vyrůst našeho krásného syna a vlastně se dozvíme, jak bude vypadat, když bude teenager. A mohli bychom ho teda předělat na hezkýho kluka. Takhle to není zlý, ale furt to není dokonalý. Takže bychom ho mohli přetvořit. O, super zábava, super, aspoň jsem to zvedla konečně. Takže bychom mohli udělat teda lepší vizáž mu a zároveň si myslím, to možná ještě asi nedohrajem, aby se nám narodilo mimčo, ale to vůbec nevadí. Takže tak necháme na další díl. Tady ještě odnesu, tady bude vařit. Takže tak. Takže doufám, že se mnou budete prostě pro, že necháme vyrůst svého syna a možná se nám narodí to druhý mimčo. Kravka nám stále nevyrostla, blbý, blbý. To je hodně špatný. Nějaký to trvá hrozný. Ale jak jsem tak koukala sem v průběhu toho, tak bychom si mohli koupit nějaký lektvar. Výstřel pryč. No, čekala jsem, že tady budou lepší ty lektvary, ale teda nic moc upřímně. Tak nic nevadí. Co tyhle ty dva? Tady někomu vyznává lásku svýmu taťkovi, to je jako fakt. Ne, to je kravina. A pak. Jejda, mám ještě ňátka. Ne, snad ne. Ale mohli bychom si najít nějakého partnera k těm dvou. K těm dvou, že bychom jim udělali štěňátka. To bychom mohli udělat v dalším díle pak. Nevadí, já si myslím, že asi tady to ukončím, protože práce se necháme na potom. A nechám to tady, protože už ještě... Jo, my už máme pupek, sakra. Hrozný. Rychle to utíká. Necháme to na příští díl.
Necháme vyrůst syna a uvidíme, třeba se nám to už narodí. A uvidíme se dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus!